Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa z hry Uncharted 4 Thieves End. Máme tady náš další, už tentokrát pátý díl. Před 5 dny vyšla tato hra a my už tady máme pátý díl, to znamená, že jsme natočili v tuto chvíli bez tady tohoto dílu nějaké hodina, hodina a půl, 2 hodiny, 2,5 hodiny záběru, což je docela fajn. Teď se přesuneme o další hodinku dál, protože pátý díl, jak už jsem několikrát sliboval, bude také hodinový, takže se máte na co těšit a pokud nemáte teďka hodinku čas, tak si tady tohle video ještě pauznete, udělejte si na to pěkně hezký čas, pustit si to večer místo filmu, protože tohle je jeden velký film a mě to strašně baví a předpokládám, že to baví i vás, takže nebudeme zdržovat, pustíme se do 8. kapitoly s názvem Hrob Henryho Averyho, což by mělo být zhruba v tamté části, jak ukazuje moje hlava, protože tady je nějaký ten chrám, nebo spíše kostel, nebo něco takového. Tam to není, to už my víme podle té mapky, co jsme dostali, nebo spíše podle toho dopisu, nebo co to tam bylo. No ale my se půjdeme kouknout semka, takže já nebudu dále zdržovat a kolem tady těch krásných rostlin, chtěl jsem říct přesný název té rostliny, ale radši se o to nebudu pokoušet, se tady podíváme dál. Tady po krásném Skotsku. Ve Skotsku jsem byl i v reálu, byl jsem tam v podstatě minulý léto. A nic takového jsem tam teda neviděl, to za prvé, byl jsem třeba u Loch Nesského jezera a podobně, ale takhle krásně tady běhat laně, to jsem opravdu neviděl. Ok, takže jo. Můžu tam skočit dolů? Můžu sejít dolů, jakoby? Dobrý, můžu? Ty vogo, jak ty kameny tam krásně padají za nama, to je super. Jinak já vám tady nechci vstupovat ani do těchhle mini rozhovorů, což asi tak nějak pochopili. Asi tady mám, bych řekl, takhle nějakým způsobem dál. Wow. Oni furt odpalují ten chrám, oni se furt snaží najít jakoby nějakou tu cestu dál. Jakoby, co vy, nebo co si myslím, že by mohlo být fajn jako se dostat tam dál, ale já nevím, jestli to tady úplně půjde. Protože on už jakoby hnedka začne sjíždět a tady to sjíždí docela dost celý, takže já si úplně nejsem jistý, jestli to půjde, ale zkusíme to. Minimálně to můžu zkusit tady tímhle. Dobrý, já tam jsem. OK, on si to sjel úplně tak pohoda, já jsem tam skákal, ale tak dobrý no, tak jako, jo no brácho, jsi prostě jako lepší no. Tak jo, tady to dáme svoje lano. A tady můžeme tak nějak slanit dolů. Pojď dolů. Tak. The hell is all this? It's excavation equipment. Shoreline? Huh? Look. I thought they were just by the cathedral. Shit, get out! A sakra. No, tak to vypadá, že hnedka začneme bojovat. To je hrozný, když si vezmete, že my jsme mohli být nějaký turisti tady v lese a oni po nás hnedka začali střílet, jako na tvrdo. Hruza, hruza. A i po civilistech by stříleli. Jsou teda bezcitní lidi. Jo, jsme v pohodě, no. Jelen. 60 nábojů, to je dobrý. Jo. Oni s náma počítají, bohužel, no. Což není asi úplně fajn, takže nebude surprise, motherfucker. Ale surprise bude tak maximálně na nás. Ale to se nedá nic dělat, my tam prostě musíme jít. My tam musíme jít, protože chceme ten poklad. A hlavně teda, aby jsme samozřejmě zachránili našeho bráchu. Jinak, co jsem zjistil, tak tady jsou opravdu ty poklady. Ale já jsem třeba ještě žádný nenašel, což jakoby v předchozích dílech nebyl takový problém. Je pravda, že se po nich jakoby nekoukám nějak víc, jo, ale většinou jsem vždycky aspoň jeden nějakým způsobem uviděl, protože oni tak hezky leskli. A tady mi zatím teda přijde, že vůbec nic nezáří. Ale dost možný, že se třeba špatně koukám, nebo fakt jsou vyobrazený nějakým jiným způsobem. Dynamit, tak to se nám bude hodit. Dynamite. Yep, dynamite. Hej, proč mám jenom jeden? Už mám 4, dobrý.
Počkej, já se chci zpátit zpátky na chvilku. Protože tam bude taky ty dveře a to mě zajímá, co tam bude. Protože já bych chtěl, jakoby nechci najít všechny ty poklady teďka, když hrajeme poprvé, ale prostě zajímá mě to. Co je třeba tady těma dveřma. Je tam nějak vyobrazený, jak dlouho to bude. Není, to jsou nějaký moderní danovety. Tam není jako rozbuška jako taková. Oh, take that door. Well, I've blown a lot of shit up over the years. Ne. Jakože jenom takhle? To je nějaká hloupost, ne? Tady bych se dostal i bez toho přece. Tak to zvláštní. Jo, protože takhle. Já to tady těma dveřma budu teďka moc protáhnout někam dál. Pokud se teda trefím, což jsem se trefil, jej. Nevím, kam to teda táhnu, ale jo, sorry. Ale někam to můžu táhnout, když budu chtít. Jo no, not sure yet. Kámo, nevím, proč ho táhnu, ale táhnu, protože si myslím, že bude fajn do budoucna. Taková pěkná bedna, to se nám bude hodit celé doma. To si vezmeme domů. Nebo já fakt nevím, proč ho beru. A dobrý, tak jo. Už vím, proč ho beru. Mám teďka tady krásnou tady věstí, které se budu moc skrýt. Jdeme zabít. Shoot to kill. Jak jsi se mu naznačil? Nice shot. Ukaž hlavu. Oh, sakra. Oni jsou aj v boku. To se mi nelíbí. Mikronice. Oh, a další tam jde. A sakra. To jsem pak možná neměl střílet. Ježišmarja, tady je. No, tak to bude celkem sranda. Tak si přebijeme. A jdeme do toho. A je. Ježišma, a i to nemůžeme dát. Kde ta bomba, kde ta zbraň? Dobrý, to by nám mohlo pomoct. Oh. Jak si hezky přehodil tu zbraň, všimli jste si? Ne. Dobrý, to seš ty sam... Už jsem se lekl. To seš ty Samueli. Sakra. Já nevím, jestli jsem takovou přestřelku měl vyvolávat, nebo jakoby kdybych to udělal nějakým způsobem jinak, takže bych to třeba zvládl bez boje. Šame. Hruza, hruza. Ej, teď jsem jednou zabil tam. Dobrý? Máme to? Vypadá to, že jo. No tak tu bednu budeme muset odvést tam, aby jsme se dostali tam nahoru, podle mě. Fuh, tak já nevím lidi, já nevím teďka, jestli jsem to udělal správně. Možná tady hodně té vysoké trávy, tak je dost možný, že jsme to měli udělat nějakým způsobem potichu, ale to jsem teda neudělal, já se omlouvám. Možná jsem to měl udělat jinak, ale tak teď už se nedá nic dělat. Tu bednu budu muset odvést podle mě někam dovnitř, tam bude možná nějaký výstup, si myslím. Možná taky ne, jak jsem opřel, tyjo. Jo, je to tak. Tady dáme bednu. Takže už vím, proč jsem si tady tuhle bednu bral. Počkej, já se jdu ještě pro jeden dynamit. Nějaký náboje do AKčka. Paru mám plnou, OK. Vezmeme ještě jeden dynamit. A teprve teď teda půjdeme nahoru.
Sam už tam asi je na ní, ona tady stojí teprv. Tak, jo. Ok, tady lano. Takže to tady samozřejmě můžeme použít. Ale nevím, kam se teda mám zouknout. Hlavně bach, a jo, tady, hnedka na to. Op. Dobrý. Same, neboj se, jsem úplně opatrn. Opatrnej. Opatrn, ok. Aha. Já nevím teda kam úplně. Podle mě... Takhle se rozoupat. Takhle. Nic jsem ti to naučil. Ale teď nevím kam dál to jo. Hej, Samuel, potřebuji pomoct. Já dobrá práce, teď mě řekni kam mám jít dál. Tady že jo, koukáš správně, já taky. Ale jak se tam dostanem? Teď mi řekni jak na to. Už víš? Jakoby přes tohle zase? Asi jo. Dobře, jsme tam. Sam, there's a ladder just out of reach. Hey, hold on. I'll come over. On přijde a uděláme nějakou kooperaci, podle mě. Nebo nějaká kooperace. Ne kooperativa, jak tam ta společnost, ale kooperace jako kooperace. Give me a boost. Jasně, kámo. Tyjo, na takovém malém prostoru. Ale my to zvládnem. Dobré. Come here. I'll pull you up. Dobrý. A pojď nahoru, mate, dobrá práce. Jdem dál. Zatím teda nevím kam, ale někam prostě dál. Ok, tyjo, to jsme ještě docela daleko, tyjo. Chci si myslet, že jsme se posunuli teda víc. Ok, tady budeme muset i skočit. Dobrý. I could do this all day. Shh. Potichu. That's cold. It gets colder. I'm gonna take a leak while you educate our young recruit. Já na ní skočím. So what happened next? Did you put them in the vault? With our help, you kept it at bay. Nice one. Once money ran out. Jak jsem mu dal, tyjo, jak nějaký wrestler, jak nějaký wrestler. And the general. You get the left one. I got right. As Nadine says, můžem? Business is business. Whatever gets us more action. No, sam ještě byl docela daleko, ale zvládli jsme to. Dobrá práce, zkusíme to potichu, jo lidi. Tam jsou nějací nepřátelé před náma, počkej, já se zkusím označit, jo? Třeba mi to tentokrát vyjde. Žádné další zatím nevidím. OK. Samueli, budeme potichu, jo? Zvládneme to jako střílení pánové. Vidíme jako ještě někdo dalšího, nebo ne? Nevidím nikoho dalšího. Oh! Nějaká sniperka, ne? O, úplně sniperka to není, bohužel to nemá tlumič, ne? Nemá to tlumič. Kdyby to mělo tlumič, tak by to bylo hodně cool. To není vysoká tráva tady, před nema. Samueli, schovej se! Dobrá práce. Shit.
Nic si neviděl. Nic si neviděl, kámo. Nothing, jak říkáš. Teď bude buff. To bylo děsný. Tam ten už se zase koukal. To můžu dostat ze spoda. Lidi, to je super, takhle hezky potichu, to mě baví. Ololo. Ten nic neviděl, že ne? Nic si kámo neviděl, prostě tě spadl kámoš, no tak byl trošku opilej. Alright then, správná odpověď. Já hlavně doufám, že mám označený všechny, protože pokud nemám označený všechny, tak na mě nějaký buffne a já nebudu vůbec vědět. Jsou taky dva, ale já si myslím, že to jednoho můžu nějaký... Oh! Ne, ten jeden stojí dobře. Chtěl jsem říct, že tam jsme mohli za samém udělat takovou nějakou z toho operaci. Kámo, zůstaň... Oh, tam je další, toho nemáme označený, ale to nevadí teďka. Teďka zabiju tady toho jednoho. Asi teda doufám, že to zvládnu. Kam jdeš? Počkej, já se teda označím mezi tím tady toho jednoho. Dobrý. A teď tam ten jeden by se mohl vrátit semka, ne? Jak ta pistola tady trčí, to není vůbec, to vůbec není nápadný. To je v pohodě. Nikdo nemůže vědět, že tady jsem. Ale už by se teda mohlo dostat semka, si myslím. Já doufám, že vám nevadí, že to dělám takhle potichu a pomalu, ale mi to přijde takový lepší. Tak schválně, jestli ten červený půjde se tam doprava, tak už tady asi nepůjde nikdy a tím pádem to budu muset změnit. Dobrý, ten se zastaví. Pozor. Pozor. Jak se mě držel? Úplně v pohodě, pánové, jo? Tak. Ten samek tady skáče úplně pohoda. Taky nějaká zbraň dole, to je to AKčko, to není zase tak důležitý. Spíš teďka by se měl vrátit ten jeden, a to bych taky mohl nějakým způsobem zvládnout. Je, tam je vidím dalšího, ještě neoznačenýho. Nemůžu změnit úhel. Ale vidíme ho tam, to je důležitý. Hlavně, že vidíme, kde je. Vrátí se teďka tady tenhle, nebo ne? Měl by teďka se vrátit. Doufám, že půjde semka. To se mi taky líbí, koukejte, jak teďka udělá tu zbraň nápadně. Dobrý. Já nevím, jestli to tady toto jedno taky můžu zhodit. Ne. A tak dobrý, jakoby, z části lidi, to je úspěch. Já tohle považuji za úspěch. Hlavně já se teďka zase schovám a oni vůbec nebudou vědět. Oni nic netušit. OK, tak možná trošku jo. Teď nic netušit. Možná. Tady přichází jeden. Nothing, správně. Let's make a grid, gentlemen. No pojď. On jakoby cca ví, kde jsme. Jakoby oni ví, že tady jsme, ale neví kde, takže pohoda. Já hlavně nemám furt to jedno označený, což je celkem problém. Pojď dolů, kámo, pojď! Nejdeš, dobře. V tom případě já půjdu nahoru. Oh, sakra.
To je dobrá zbraň tady tohle. Ustup, samovali. Dobrá práce. To je, kdyby mě slyšel úplně. Jsem řekl ustup a on ustoupil. Jo, ale tak dobrý náhodou. Počkej, co tam máš? Tady tuhle? A tady tohle bude nějaká silnější, ne? A to má málo nábojů. A tak necháme si už, jo. Zkusíme, musíme to vyzkoušet, musíme vyzkoušet všechny zbraně. Když už tady jsou, že jo. Para je fajn, ale... Hej, co se mi líbilo, koukejte, jak se to prostě sundá a dá se to na ty záda. Wow, ta hra je tak hezky udělaná. OK, tak tady asi nic, tak tady... Poteřím se. Zvolil bych ten vrchní uchyt, že jo, to je jasný. Chceme být raději výš než níž. No. Tak. OK. Asi jo, no. Se tady hodíme. Hop. Otočíme. Dobrý. To jsme zvládli dobře. A už jsme hodně blízko, tyjo. Už se blížíme. Už se celkem hodně blížíme. No, takže tady vidíme tam ten uchyt, to znamená nějak tady má asi. Ještě trošku zpátky dolů. A potichu. I nearly blew my goddamn arms off only to get chewed out by that prick. I should have popped him. The guy's fronting our entire crew. What do you think Nadine would do to you? I was following her order. Still, what do you think she did? Ah, ještě tady jeden nahoře, aha. Já jsem si říkal, že tady jsou jenom dva. Už jsou tady jenom dva. Tam ten jeden odešel. Kde jsi ty samé? O, tady jsi schovaný, dobře ty. Ani já tě skoro nevidím. Ne, ty se nekoukej sem, běž pryč. Jozeho bandou. To je jeho mrtvá úplně, ne, pohoda. Jak jsem ho shodil někam dolů? Dobrý. Já nevím teďka kam, kámo. Jo, asi tady takhle. Hop. Ne. Dobrý. Dobrý. Já myslím, že jdeme správně. Sam, this way. Nice. Náš starší brácha nás pochválil, tak to máme radost. Hop, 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 jako šimpanz. Lepší, tady jsme lepší jak Crash Bandicoot. Tam nám to tolik nešlo. Přiznejme si to. Nějaká větev? Halo? Něco? Ne? Dobře. V tom případě kam? Hej brácho, pomoz mi, já nevím kam. No tam jsou ty. No. Tak jako asi to máme skočit, no. Dobrý. Já nevím, jestli můžu jezdit jak ten sám, ale nějakým způsobem to zvládáme, to je dobře. Neříkám, že asi úplně nejlíp, ale zvládáme. Teď podle mě stačí se tam dolů. A když jakoby sjíždím, tak sjíždím rychle dolů, proti se mu samovi, ten sam jde tak hezky. Furt rovně, já ne. Lepší než bungee jumping. Teď přesně na to jsem chtěl upozornit, že jsem si chtěl říct jakoby, ale ten přece ještě nemůže vědět, jo. Blown up, punched, kicked. On skáče a přitom můj mluvit, to je frajer ten Nathan. Okej. Okej, kam dál? Tady. Dobrý. Tak.
To je dobré, jak skáčeme furt zleva doprava, tak různě. Teda doufám, že jsme teďka nešli zpátky. Ne, nešli, dobrý. Jsme se o trošku výš. Teď jsem se teda trošku lekl, že tady jsem se jenom vrátil, ale naštěstí ne. Tamhle byly nějaký ty. Kde bych jsme taky mohli asi teoreticky jít. A tak kde to aj tady má, tak to zkusíme prvně tady má. No. Jo, takhle. Ty opět takový těsný skoky. Nathan se toho nebojí. Tak, ještě opatrovíš. To je takový malý kousek, vidíte? A přitom to teďka děláme strašně dlouho. Ale ne, že by mě to vadilo teda. Tady. OK, jdeme na to. Ne, já jsem nechtěl lézt, já jsem chtěl se rozoupat. No. Krásný skok. Plný zás. Já řeknu krásný skok a on mě to tady oponuje tímhle. Teda jako řekne podobnou věc, tyjo, tak to ne. Tak to je moc. Měl jsem lepší dopad. Já myslím, že to nepůjde, kámo. Tam jsou vedle nějaký vchod, takže podle mě tady to nepůjde. Nebo to má možná projde jenom jeden? Nevím. Já to asi jenom podržím a sám tam bude moc prolézt, nebo tak něco. No tak no. Tam jste si všimli vlevo, byly takový různě ještě taky další jakoby úchyty, tak jsem si myslel, že jsme mohli tady ma. Tak OK, tak jsme uvnitř konečně. Ale oni tady jsou teda taky. Welcome to the St. Dismas dormitory. Ledge final resting place of one Henry Avery. Let's find that grave. Prázdný stránky. Check it out. Someone's got a pair of cutlasses. Kde? Oh. It's like the scroll from the cross. The dates aren't right. Ruky nesedí. Počkej, takže 1650, 1699. OK, 40 let. Měl, když umřel. To je na piráta bych řekl docela dost. Cross cutlasses, skull and crossbones, and the date 1659 to 1699. We find a tombstone with all three. Tady jsou ty, ale. Well, let's desecrate some graves. 79, ne. OK, jdeme hledat. Cross swords, but no skull and crossbones here. Tady podle mě ani jedna z nich to nebyla. Ok, asi můžeme jít i do... A jo, tady jsou další všude. No já se bojím, že tady nebudem sami. Počkej, ne. Nějaký lepky, ale bez dat. Tyjo, tady jsou pěkně v té trávě, pěkně škaredě. 1659. Tady není ten konečný rok, ale... Ten začátečně je správně, pokud se nemýlím. Jo, ten začátek je správně, ale jinak tady všechno jakoby sedí, ale... A nemůžu to ani prohledat, tak asi ne. Tak prej ne. Další. Tady je spousta těch slepků. 1650. Není to druhý číslo. Aha, vzhůru noma. Tak jo, tak mi. My jsme si hezky zaskákali, teď tady budeme dělat trošku detektivní práci, to se mi líbí, jak je to propojený všechno, jak je to krásně. Že chvilku něco, chvilku střílíte, počkejte, tam taky bylo. Ne, to je špatný datum. Tam je snad tady jiný století. Správně lepky. Ne, tady je špatný rok. Check this one out. Here lies infamous Captain Tripp. Got drunk one night and fell off his ship. Okay, I just made that one up. Yeah. Mom always said I was the funny one. Mamka vždycky tvrdila, že jsem ten zábavnější. OK. 16, ne? Taky ne. Ty vogo, tak já nevím lidi. Zatím nemáme vůbec úspěch. Zavři. Takže tady asi nic.
Já vůbec nevím, kde můžu být všude ty hroby, víte co, takže já to musím prostě prohlédat tak nějak komplet. Looks like Ray's been digging around already. Oh, můžeme si zapisovat něco do deníčku. Dostáváme za to i trofej. Ne. Tady něco sice je, ale nejde to ani prohledat. No tohle nic není. Chtěl tady takhle po hrobech chodit, my jsme teda hodní. O? Není tady rok? Tak to je hustý teda, detektivní práce na vysoké úrovni, lidi. No, tady to neskočíme. OK. Ty jo. Tak to mi řekni. Kde to bude ještě, ten hrob? Bude určitě někde na konci, že to tady celý prohledáváte a on bude úplně někde, úplně v háji. Are you sure? To znamená, že tam dále nemám jít? Tak já budu věřit tomu, že takové té menší nápovědě tady od, přímo od vývojářů. Že když mi to sám řekne, že jsou ty náhrobky tady, tak to bude opravdu tady. Mě by zajímalo, kdybychom... Ježišmarja. Mě zajímalo, kdybychom tady byli fakt... Kdybychom tady byli fakt dlouho, jestli to nejde třeba ten sám. Jakoby bez nás, víte co? Protože... Já jsem docela ztracený zatím. To je špatný rok. Hawkins. Hmm. 1660, to je taky špatný rok. Kostinek se mi nejvíc líbil tady. Tady tenhle. To má správný rok, ale nemá to ty meče, no. Ty vogo, tak znova jo, všechno tady pro... Tak počkejte, tady jsem ještě tyhle tři neviděl moc. Ne. Už jsem si myslel, že to bylo dobré. Tak, pokračujeme v druhé půlhodince. Kamera mi to právě oznámila tím, že se zase vypla. Já nevím, možná to tam jde nějak nastavit, ale ještě jsem se na to nastavení nekoukal, ale tak, to nevadí, že jo. Vždycky aspoň na chvilku nevidíte ten můj obličej. Což většině z vás určitě vůbec, ale vůbec nevadí. To mi řekni. 69, ne, 53, 79, to je taky špatně. Wow, dobrý spát dolů. Mě zajímalo, v jaké části Skotska jsme. Vzor? Žeby? Oh, to je on. Sam, come here. Where'd you find it? Benjamin Bridgman. That's Avery's alias. Something odd about this skull, though. It's like it doesn't belong to the stone. Well, what's odd about it is that's not Avery's sigil. Huh. Yeah, I mean, the skull should be facing... sideways. What is that? You ready for this? Oh, I've been ready for a long time. Jdeme na to, lidi. Jdeme někam dolů. See what we got. A konečně máme baterku, nemusíme používat zapalovač. Ty jo, tak pozor. Začíná nám pořádné dobrodružství. It's a crypt. Překvapivě je to hrobka. Hidden behind a secret door. I assume the secret door was added afterwards. To hide his loot. Well, fingers crossed. Tady jsou nějaké kříže. Pozor, tady bude ten, který to je, on byl přivázaný, tohle je Ježíš. Tenhle je přivázaný, nebo ten, ne, tenhle tam jenom tak polo, jo, ten je přivázaný. Můžeme si tady pro něco nakreslit. Dismas. Blbej, no to, okej. Počkej, co mě ty myslíš naznačit? Počkej, namalujeme si něco. Avery sure had a thing for St. Dismas, huh?
Well, Avery fancied himself a good thief, right? Only plundered and murdered the non-British heathens. Guess that's what passed for good back then. Some kind of lamp. A lampa. Hey, Smokey. Need your lighter over here. You know, that hurts my feelings. Not as much as it hurts your lungs. Thank you, Father Duffy. Isn't that something? Wow. Okay. Tak předpokládám, že teďka budeme muset hýbat. Budeme muset hýbat těma, aby jsme to tak nějak srovnali. Let's see here. Hey, here we go. Vzor takhle. I think you got that one. Jaký si myslím, že mám? Ty budou možná takhle. Ne, tak takhle. Dobrý. No. A tím pádem tohle budou ty poslední dvě. Takhle. Díky, kámo. Jsem rád, že jsi na mě pyšnej, brácho. Okay, let's give this a shot. Oh my god. Own treasure. Shush. Well, nice view. No treasure, though. No, but look, you see those crosses? Yeah. Hey, is that a cave right below? Yeah, I think Avery's trying to tell us where to go next. There's one problem, though. Going back that way means we have to go back toward the cathedral. And back towards Rafe. No. Shit. Hold, musíme k Rafovi. Rafovi? Rafovi? To je asi jedno. A dobrý, tyjo, tohle mě baví, mě strašně baví tady takový ty puzzle, jakoby oni nejsou vůbec těžký, to je jasný, na to by přišel úplně každý, ale prostě je to taková hra, jakoby prostě, že to je potom strašně členitá ta hra, tak hezky, ale jakoby příjemně členitá, že to není takový to, že OK, teďka prostě půl hodiny budete vyšetřovat, že to tak vždycky na chvilku hezko udělaný, a to mě strašně na tom baví. Takže zpátky nahoru. Oh. Ne. To bude soch, tam to je sochat, jo. Po vyskočení podržte ignorování. Co? Jak ignorování okraju, co? To nějak tomu nějak nerozumím. Co znamená ignorování okraju? No to nemůžu teďka, on by si mě všiml, to by bylo přímo pod ním. Schovej tu pistol. No to jakoby asi... Dobrý. Blbíš, já vím, že tam byl ještě jeden dole. Hej, samé, neskač tady tak nahlas. Já si myslím, že tam prostě ještě jeden byl dole. A já nevím kde. Oh, on našel jednu tu mrtvolu. Oh.
Pojď se podívat. No. Ty fogo. Sure thing, man. If you see something, say something. We're all clear. Tak to je za moc. Jak se mezi nimi tady plížím? Oh. Dobré. Těsné, ale dobré. Oh, kolik jich tady je? Jsou mi normálně další čtyři a vlevo taky nějaký ještě byly. To je škoda, že si všiml tam mrtvoli. Dobrý. Vysoká tráva, do té jsem se chtěl dostat. Že by jeden čel sem? Nejde. A já jsem tady jednou viděl z dálky, a to jsem taky neměl označený, tak možná je to jeden z nich, protože už jich zase mám označených pět, jo. To je podle mě dost velký počet. To je nejlepší, když se všichni označíte, protože potom vidíte tak, tak nějak ten jejich pohyb, což je samozřejmě nereálný, ale... Ale mi to nevadí. Hlavně, že mi to pomáhá. A ten vím, holicem. Pojď, kámo. No, pojď. Kolik jí tady je? Otoč se. No, jak už pozdě. To si děláš sem, že se takhle kontroluju navzájem. Tady tenhle malý keříčky mě asi nezachrání. Tady není žádný keř, už další. OK. Ty boko. To je drama. To je drama, lidi. Klidně potom napište do komentářů, jestli vám nevadí, že to dělám tímhle způsobem. Jakoby je možný, že bych je dokázal nějakým způsobem vystřílet, ale já nechci, že jo. Ale taky s mulicemka. No, to bych mohl zhodit dolů. Oh, jak se udržel za ty záda? What the fuck? Ta hra je tak boží, jako? Fakt? Opravdu? Pojď tady zpátky. What the hell? Jak prošel? Tak to byl trošku bug samozřejmě, že jo? Je, OK. Co? Další dva neoznačení? Kolik jich tady kurník je? To už je trošku moc, ne? Nějak moc hard? Aspoň kdyby se tak moc nekryli. No, zase, teďka zabiješ jednoho a druhý. A nic nevíte. Hlavně mě nemůžete vědět zatím. Ty vogo. To je neskutečný, kolik jich tady je. Já jsem si myslel, že to je jenom jeden. What did you find? Nothing. Ty se otoč, jdeš pryč? Ne, neotočíš se. Samé? Dobrý. Ten nahoře jsem mi nevšiml, podle mě. Pojď zpátky. Pojď se podívat tady za kamošema. Kam až jdeš? Hii.
Hej, to je neskutečný, kolik jich tady je. To prostě nedává smysl, kolik jich tady je, to je strašně moc těch. Jako já chápu, že ten Raf má asi dost peněz a všechny se zaplatil, ale... Ty bogo. Jo, ten kořík krásně. Já myslím, že pohoda. Jo, si nemůže nikdo všimnout. Asi trošku kapá, ale... Jde malinko. Tady jsou další dva nahoře. Ježišmarja. No, tak teď to bude asi blbý, no. Teď si mě jeden z nich všimne. Tyjo, tolik nábojů zbytečně vykřílených. Ukaž hlavu. Dobrý, aspoň to poslední náboj. OK, to je asi docela slinný revolver. Jo, na jeden náboj. To jsem chtěl slyšet. Ty vogo, ten je silnej. Dobrý? A dobrý. Tak dobrý no, jako by jo, určitě to mohlo být lepší. Určitě to mohlo být lepší, ale myslím si, že jsme to zvládli docela dobře. Jako, že jsme si pomohli tím, kolik jsme jich zabili potichu a potom prostě hold už to nevyšlo úplně tak, jak jsme chtěli, ale dobrý. Ten revolver, tyjo, kdyby měl víc nábojů, tak je to zase... Ono to... V každém dílu byla taková OP zbraň. A vždycky to byl takový revolver. Tak jo, jdeme dál. Jsem asi trošku zase spadl. Si utíral ten zadek. Tak, tady dokola přepokládám. Mně se strašně na té hře taky líbí to, jak je taková hezky udělaná tím způsobem, že ono vám to sice neříká, kam máte jít, ale tak nějak vám to prostě tím způsobem napoví, nebo prostě je to strašně jakoby dobře udělané tím způsobem, že prostě tak nějak víte, no. OK, takže pod tím vysokým křížem, prej. Tak rychle, jak se to dokáže nakreslit. Profit, death trap. OK. Shit. What's the status? Hey, Sully. We're on the trail, but the treasure's closer to the cathedral than we originally thought. Oh boy. So what do you need me to do? Just keep those engines warm. We'll be back before too long. You got it. To teda. We'll do. Stejnak, my jsme na vysílečkách, to se trošku bojím, aby to neslyšel třeba ten Raf. To by byl velký problém, ale doufujeme, že ne. Už tam asi jsou. Jsem označil jednoho tam vrola, kterého jsem ani neviděl. How about don't talk if you weren't there, eh? Everything's called a massacre nowadays to generate buzz. We don't need that kind of press. We don't need rival companies stepping into our jobs. You know what? Forget it. Why'd you bring it up then? I said forget it. Hey, sama nechci zabít toho vlevo, že abych zabil toho vpravo? Never mind. Já jsem se mohl vzít ty náboje do toho AKčka, ale to je jedno. Kámo, tak to se ti tak strašně nevyplatilo skočit zrovna v tu chvíli dolů.
Chudák. Já teďka nevím, jestli jdu správně, ale tak asi ne. No nezbavíme, no, jich tady strašně moc. Právě. Už tam jich bylo podle mě hodně, a teďka jestli bude ještě opravdu víc. Když budeme blíž. Oh, konečně máme první poklad. Tada, nalezný poklad. Schránka se zpívajícím ptáčkem. OK, a teďka tolik, tam nahoře, to ani není vidět, nebo ne? Jde s tím posunout? Nejde. No prostě strašně moc nám jich už chybí. Sbírání pokazů, zápisu do deníku a nepovinných konverzací s přístupem bonus hlavní menu. No, tak dobré. Tam to půjde, jo, říkáš. Tak jo. Tak já ti zase pomůžu nahoru. Tak pojď kámo, zase mě vylez na záda úplně kam. Ne, dobrý, to jsme ho tam tak dobře hodili, to jo. No tak co? Hang on a sec. Hang on. See what's by that wooden structure over there. Hey, I got something. Yep, we go. Christ, this thing's heavy. What exactly are you doing? Giving you. Jasně, já jsem dám tohle. No. Way up. That'll support even your weight. Ah, thank you. Tady to lano, to je taky strašně super věc. To v předchozích dílech nebylo, ale taky to tak trošku tu hratelnost zase zvyšuje, jakoby obměňuje. No way. Some kind of pulley system. To lift a whole bunch of treasure? To lift something. I can't believe I missed this. Yeah? Clearly we were meant to find it together. Ah, so romantic. Kdyby tam nebyla ta ruka, tak je to o dost těžší, že? Ale takhle prostě, když je tam ta ruka, tak víte, že prostě on to skočí. A to je strašně dobře. No jakoby strašně, o dost jednodušší. A to nevadí, i tak je to super. Celkově ta hra prostě super. Teďka dolů už? Wow, dobrá práce, nejte? To je boží. Čekám na nějakou dobrou hlášku od něj. Incoming! To je prostě, jak se to užívají, tyjo. Tady má. Au. Nahoru. Nahoru. Musím přeskočit. Jo. Wow. Wow. Tak tohle už bylo těsnější. Dobrý, ten zaskočil v pohodě. No jo, furt, tak jsem to trošku zničil, no. No bože, co se stalo? Wow, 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 wow. Nahoru, rychle, nahoru, rychle. Ne. Já bych řekl, že to je jedna jedna na ničení věcí. Nejspíš to máme v rodině. To je frér. Já si myslím, že jo, takhle. Dobrý. Konečně něco, co jsem nezničil. Prý nejspíš to máme v rodině. To jsou hlášky, tyjo. To je úplně super. Já úplně vidím, jak v osmém díle úplně lelku. Ty furt říkáš, že to je super, už to není. Nenechám lidi, promiňte, ale fakt to nenechám. Tak pojď, pomoz mi nahoru, kámo. Hop, díky. No jo, furt. Ach jo, ty vole, to jsou keci, to jsou tak boží keci, to je prostě úplně...
prostě ty jo, neříkej, že bys nedal horký kakao. Jako neříkám, že abych si teďka taky nedal horký kakao, než by mě byla zima nebo cokoliv, ale kakao je kakao. To si řekněme na rovinu. Koukou. Koukni na to. Check it out, what? Hop. Proč mám zbraň? To by mohlo značit, že tady jsou zlí. Jop. To jsou šmejdi, oni to tady zase odpalujou. Jo, zase. To dobrý, to trošku jakoby funguje přes zeď, ne? Takže, ha? Ok, lidi, asi naše poslední lokace dneska. Já jsem se ještě, hej, tady jsem, jak jsem si poskočil úplně, hej. Tam je za ním ještě jeden označený, to bych si chtěl označit. Dobrý? Jsem to zvládl. Pojď blíž. Dělej, pojď blíž, neboj se. Sleep now, ok. Máme trofej. Což je úspěch. Což je velký úspěch. Tím těch trofej tady moc nepadá. Alright. Wait. Ace, saw something. Watch yourself. A nic neviděl. Anything interesting? It's gone. Whatever it was. No, tak to. To je dobré, jak si mě chytíte nohy. To je úplně boží prostě. Taková maličkost zase, a úplně super maličkost. I. Možná tě můžu zabít rovnou. Dobře. Ne frajer, ten nejten. Úplně, oh damn. Jak úplně jsem se podíval, jsem dostal ránu. To je podle mě poslední. Takže jsem měl velký štěstí teda. Zbytečně jsem to teďka zkoušel zrychlit. Teďka nevím kam dál teda. Asi semka nahoru. No asi bychom mohli nějakým způsobem. No každopádně lidi, nám už se chýlí zase tady tenhle díl ke konci. Já vím, že mi nechcete. Nahoru trošku nejtne. Ještě víš? Au, tak nic, tak asi takhle ne. Podle mě tady, tady. Minimálně jeden z nás může jít, podle mě. Oba? Oba dokonce, ok. Careful. Might be unstable after the blast. Mercenaries. Think Rafe would know better though. Hey, Sam. Já se bojím, že se zroutí. What if it's the only thing holding the tunnel up? No. Then I'll apologize. Prej, tak si tě omluvím, OK. A já si myslím, že byste tam vlezli, kluci, teda, vy nejste tak velcí. Ježíš Maria. Dobrý, mate, nemusí. No problem. Tak jo, mate, nemusíš se omlouvat. Tak jo. Ještě chvilku budeme hrát, jo? Že jste to vy a mám vás rád, tak ještě chvilku. A hlavně, že prostě já to chci taky hrát. Tady dolů. OK.
ty dynamity, jak to tady furt odpalujou, to je hrozný s nima. Dobrý. Hey, be extra careful on these. Wow. Oh crap! Remember extra careful? Thanks. No, se hlavně bojím, že za tebou dostanu už. Uh-oh. Okay, we're good. We're good. No tak pojď kámo, ale trošku se o tebe bojím teďka. Novinný zápisu? Co pak to máme? Dobrý, zvládl jsi to, já jsem se bál, že se to potom propadne. Water wheel of for power. Nějaký nový zápisky. Třeba nám k něčemu budou později. We're about to head into the cave. The cave? Yeah, might lose contact for a bit. Don't get too worried. Alright, keep the porch light on for you. Tyjo. Já nevím teda, jestli by měl nechat rozsvíceno. Oni se možná ani dovšimne. No, tyjo, to je výhled. Ok, no. Tak jo, za malou chvíli půjdeme do jeskyně. Pro vás za malou chvíli zítra, protože já si myslím, že v tuto chvíli to můžeme krásně ukončit tady na tomhle útesu, protože máme tady krásný výhled a já si myslím, že pro tady tenhle hodinový díl už to tak nějak stačilo. V tuhle chvíli natáčíme přesně hodinu a dvě minuty cca, ne teda přesně, ale cca. Každopádně já doufám, že si dnešní pátý díl už taky velice moc užili a doufám, že se budete těšit na zítřejší díl. Už já to natáčím v den, kdy jsem vydal teprve druhý díl a v tu chvíli mě spousta, ale opravdu spousta lidí, i třeba známých, který mě teď nebo spíše tak nějak tolik nesledujou, tak mě psali, abych hnedka vydal třetí díl, že co bude další díl, že to neskutečně baví. A já jsem to strašně moc rád, protože mě tahle hra taky strašně moc baví. A hodně lidí říkalo, že přesně tady můj komentář, který k tomu dodávám, to znamená, že do katce vám zkouším vůbec nevstupovat a i ty rozhovory vám zkouším nechat co nejvíc jakoby bez mého v podstatě mého komentáře nebo čehokoliv. Takže si strašně užíváte, já jsem to samozřejmě strašně moc rád. Jak jsem řekl, pokud budete chtít, tak to nazdílejte na svoje Facebooky, protože budu velice rád, pokud se to koukne co nejvíce lidí. A zítra se můžete těšit na další díl. Ten už nebude hodinový, ten bude půlhodinový, ale myslím, že i tak si ho strašně moc užijeme. Mějte se krásně, v tuhle chvíli mi dokonce zase vyplo nahrávání. Každopádně já si myslím, že už to tady na tuhle malou chvilku vůbec nevadí. Takže se mějte ještě jednou hezky a užívejte si zbytek víkendu. Čau!